A tamhle vidím zelený tým, mají na sobě Mogorviso, Fekete a Barzolár. Tak vypadá to, že to nebudou Češi. Tak si jich můžeme zeptat, jak se jim hrálo. Bude to trošku těžší se tady prorvat, protože jsme v plném proudu. Hey guys, you have after the match. Ciao, do you speak English? Yes. How was the match? Yes. The match was yes. Yes. So how was the match? How was the match? How was it? Good. Did you win? Yes. You can say it in a Magyar language. How do you say we won? We win. Tak už víme, jak se řekne maďarsky, vyhráli jsme. Klukům se nechce moc povídat, škoda.